que je jak odkopně tu škrupinku. Bůbe to strašně zaujíma. No, já jsem chtěla, aby se mu odkopol, jak odkopol. Silák. Silák je to. Máš kurku. A je to. Pojď mi prosím otvoriť tu liaheň. Dám ho tam. Tak. Otvor. Dáme k bračekovcom. Opatrně. Ahojte. Nie, počkaj, tak to ešte nakúknem. Jak si to? Čo to mám také rozmazané? Čibripo. No poď sa pozrieť. Poď, Bubko. Hopi. No poď sem. No poď. Ha? Bubo mi takto hopne na kolienko a kontroluje si deti. On sa takto teší. Čibriky. No zavreme, lebo už... Hej!